Vítám vás u čtvrté části přípravy na zkoušku odborné způsobilosti na kurzybroják.cz. V této části se podíváme na nauku o střelivu. Střelivo si můžeme dělit například podle zápalu. Nejstarší typ je střelivo dělené. Je to trochu jako dělená dieta. Každou část máme zvlášť. Máme tedy zvlášť střelu. V tomto případě lze dokonce hovořit o kouli. Máme zvlášť perkusní zápalku, která nám zapaluje výmetný prach. Jedná se obvykle o střelivo s černým prachem. Používá se například v perkusních revolverech, ve zbraních s křesadlovým, kolečkovým nebo jiným zámkem. Dále se můžeme bavit o střelivu s okrajovým zápalem. Okrajový zápal znamená, že se střelivo zapaluje úderem na jeho okrajovou část dna nábojnice. Obvykle ho poznáme podle toho, že dno nábojnice je mírně vystouplé, jako vidíte zde. Ale pozor, vystouplé dno nábojnice nemusí nutně znamenat okrajový zápal. Toto je náboj 7,62x54R. Je to náboj se středovým zápalem a okraj zde slouží pouze k extrakci nábojnice z komory. Ostatní náboje jsou náboje s okrajovým zápalem. Nejtypičtějším zástupcem je tzv. Malorážka, tedy náboj 22LR. Jak vidíte, máme různé velikosti nábojů, od těch nejmenších, což jsou náboje typu Flobert, přes lovecký, například 17 2TVMR, až po tento náboj, což už je poměrně výkonný 9 mm náboj Flobert. Tyto náboje se používají ve sportu, v lovu nějaké menší zvěře a nebo pro takzvanou zábavnou střelbu, například na střelnici či pro výcvik třeba mladších střelců. Zaujalo vás tady tohle video a chcete vidět pokračování? Navštivte nás na www.kurzybroják.cz. Kromě tohoto dílu zde naleznete i další díly z kompletní teoretické přípravy ke zbrojnímu oprávnění. www.kurzybroják.cz. Kdykoliv, odkudkoliv.